Dobrý den, já jsem Mr. Muffin CZ a určitě mě všichni znáte pod jménem Mr. Audio, protože natáčím audiosurfy a budu natáčet i Minecraft. Samozřejmě je to Minecraft, ale já tomu říkám Minecraft. Takže tak, čekajte, já se protáhnu. Tak. Jasný, dobrý, dobrý. Takže, bude to single player, let's play. Let's play. Arnold mám líbu, takže... Já už jsem to vlastně včera zkoušel natáčet, takže já jsem si jako pustil trošku muziku za to. A prostě mě tam nešel slyšet zvuk. A tak jsem to musel to. A počkej, co tam svítilo? Tam něco svítilo? No to je jedno. What the fuck, mě někdo píše na Skype, počkej tak chviličku. Jo, no dobrý, jsem zpět. Ale mě to vůbec nešlo slyšet, takže jsem si to pustil. Ale no tak vůbec jako nejsem slyšet, tak jo, tak to bylo hrozný. Tak jsem si to. Tak jsem, že to natočím znova a jestli mi dovolíte, já už to budu natáčet tady odsaď, protože nechci začínat zase od znova, protože mám jakože, ne jakože dobrý věci, ale prostě já jsem tady s tím, pardon, spokojený a prostě nechci začínat od znova, chápete mě. Tak si tady dojdem vytěžit to uhlí. Tak. Hrajeme na aktuální verzi 1.4.6. Znáte všichni mini draft. Tak to tady takhle kopnem. A já to tady jenom vykopu a půjdeme hned nahoru si dotěžit teda pár dřeva. Že už máme jenom stak surovýho. Čekejte, rozsvítím, abyste viděli. Tak, výborně. A já už vím, co tomu chybí. Do toho chybí zvuk. Tak, výborně. Tak. Slyším zombosaura. No, to je jedno. A slyším ho tady odsaď. To je jedno, já to řešit nebudu. Šup, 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 šup. Tak, to už bychom měli vypálený. No a to zatím bude stačit. Tak. Je, proč to těžím krumpičem? No to je jedno. Tak, teď je otázka, jak se dostanem nahoru. Můj paržur, hele, slime. Paržur! Yeah. Takže... Ou, trošku lak jsem chytil. No. Mě pojedeme zase dolů. Čekajte, já skočím takhle sám. Vytáhnu si kravťák. Hezky, tak. Udělám si kamenej, zatím bude stačit lopátku. Neříkej, že jo, dobrý. Tak. My jsme se vůbec mohli dostat ven. A já ty videa budu dělat na střídačku, jako... Ne na střídačku, vždycky bude. Čekejte, tak si to srovnám. Bude. Čekejte chviličku. Tak. Dobrý. Bude vždycky. Tři videa budou z audiosurfu a tři videa bude z Minecraftu. Tři videa budou zase z audiosurfu a tři z Minecraftu. A tak dále, a tak dále. Tak. Vezmem si tu hlínu, co jsme si nenatěžili. Uděláme jump. A jedem nahoru. Snad to vystačí. Pojď. Hej, si děláš sranu, jo, dobrý. Tak, jsme tady, jsme nahoře, slajma.
Já už těch slime, ale jo, slime ballů není nikdy dost. Tak pojď. Ti dám, mi nadává do rodiny negře. Co je ty zelená tlamo? Jak to dělá takový ten fap tlesk, to je. Tyle. Negře, stůj. Tak dobrý. Ještě někdo má problém, kurde. Dobrý. Už asi nikdo. Tak to tady takhle kopnem. Napapkáme se stejku. Tak, výborně, výborně, zatím se nám daří. Tak. Určitě jste si všimli, že mám to. Jo, hele, tam se bude spavovat ten vidr. Že mám to Várzácký Minecraft. Mám ho stáhlý, ale teď vlastně dneska je Silvestr. Bude večer a vlastně zítra bych si asi koupil Minecraft, protože já jsem k Vánocům dostal jakože hodně peněz. Kolik to vám říkat nebudu. Takže fakt jakože ho. Jako já řeknu hodně a vy řeknete, no to je málo. To je jako co si myslíš, jako jsi pesocka. Tak jo. Prostě pro mě je to hodně peněz a vy si můžete myslet, co chcete. Myslíte, že to je tisícovka? Tak to přidejte. Myslíte, že to je tisícovka a půl? Tak to přidejte. Myslíte, že to je 2000? Tak to přidejte. Myslíte, že to je 2500? Tak to přidejte. Myslíte, že to je 3000? Tak to přidejte. Myslíte, že to je 3,5? Mysleli jste si správně. Hej, on se tady spavne ten vidr a já budu v řiti. Já jdu radši pryč. Škrábe mě noha. Budeme bydlet na poušti. Kecám. Fuck. Ještě, že mám ještě jednu, haha. Dobrý, to stačí. Čoblíčko! Budeme bydlet tady kousek. Jakože hned kousek tady v té bažině a hned k té džungli. Tak. Tady budeme bydlet. Tohle si čorknu. Se bude hodit. Hej, tam toho šurkejnu, to je teď jak moc. Sakra. Dobrý. Se dostal trošku větší lagging. Hop. Hop, hop, hop. Šup, šup. Dobré. Vás ještě zabiju, krávy, už mám jídla dost, ale potřebuju za prvý jídlo a za druhý potřebuju kůži potom na crafting table. To je na crafting table, ty já jsem debil. Na to, na bookshelfy, na knihovny, aby jsme si potom mohli udělat enchanting.
Umři, udělej to pro své dobro. Výborně. Už máme 15. level. Krávo, jenom si těžko... Jo, tady bude bydlet, tady jde ty zarovnaný rovině. Tak. A my ještě nemáme sehnaný ovce nic. Jsme úplně lamky. Nebo teda aspoň já nevím jak vy, ale já jo. Fuck, to jsem nechtěl. To je jedno. Tak. Šup. Musím zase... Kde je sluníčko? Nevidím, nevidím sluníčko. Tak. Kopnu pár písku, aby jsme měli na sklo. Aby to nějak vypadalo. Hej, ale už se fakt zpívá, to je špatný, to je hodně špatný. Tak. Crafting mám tady a z crafting table si uděláme plenky a z toho si uděláme čestku a naházíme se tam teď nepotřebné věci. Tak. To teď potřebovat. Jo, to si necháme vypálit tohle, tohle. Nebudeme potřebovat. Tak. Výborně. Co ještě nebudeme potřebovat? Tohle, tohle. Tak. Šup. A šup. Tak, dobrý. Ty vole. A do prdela. Razná. Tak, uděláme si pečík. Tak. Pojďte. To rovnou budu tady dosvětlovat. Ty vole, tak to je hodně špatný, ale tohleto. Pojďte za mnou, klucí. Ty za mnou. Nebouchej. Do ryčku. Ale díky. Ulehčil jsi mi život. Tak, dobrý. Jdeme zvládnu. Tak si to tady osvětlíme. Tak pojď. Dobré, dobré. Tak. Výborně. Ty vole, všude creep, jo, bogo. Ach jo. Jeden, ať už je ty vole další creeper, to si děláte srandu za mě, ale ne. Víte co, já si jich všímat nebudu, oni se nebudou všímat mě. Možná. Tak. Takže jdeme si postavit nějaký ten baráček zatím. Takže, dva, tři, čtyři. A to je náš baráček, dámy a pánové. Tak. Šup. Ježišmarja. Kolik to má být? Raz, dva, tři, jo. Raz, dva, tři, dobrý. Ty vole, to je krásný, to je krásný, ty vole, to je krásný. Jo, ty vole, to je nádhera, to je nádhera. Sorry lidi, přišla mi do pokoje máma. A asi o hodinu později to znova natáčím.
to, že jsem musel jít ještě se psem ven. No. Tak. Takže můžeme pokračovat v našem rozkošném bráčku. Který není zas tak až moc rozkošnej, ale co není vůbec. To nám je jedno. Teda mě aspoň nevím jak vám. Takže já fakt stavět neumím. A doryť. Tadle. Výborně, na papkách. Nakažený vesničan, co tam dělá nakažený vesničan, tady má někde NPC vesnička. Tak jo, no. Bouchni si. To je jedno. Tak, výborně. Šup. You look unhappal. Papání. Zkus se nám ještě teče, papání. Tak, dáme sem. To je zase. Uži. Tak. Hej, creeper, co tam děláš? Ty se mi tam vůbec nelíbíš. Vypadni. Vypal. To bylo štěstí teď. Teď jsem měl štěstí. Pořád noc, ty. By mohla být den. Je. Yeah. Tak, to tady takhle. Potom tamtujeme. Tak. Už nám došla ta. Tady zabijeme dalšího Skaldretrona. Umři. Dobrý. Děláme si... Ne, kamený bude stačit, nebudeme plácat železem. Tak... Šup. Rodiče pracují. A vsadím se, že mi za chvilku přijdu do pokoje. Takže se vám omlouvám potom za menší střih. Jestli teda vůbec bude. Si normální podlahu, nepotřebujeme žádnou, potřebujeme extra podlahu a už vím, jakou uděláme. Možná, že se vám to líbit nebude, ale mně se to bude líbit. Možná, že všichni tady ten styl podlahy znáte. Tak, už nám začíná den. Ano, tušíte správně, bude to z koblu. Z kobelu. Tak. Ne, vypadá to zas tak špatně. Jaj. Tak. Teď si půjdeme pro sklo.
Jo, glass pane si uděláme. Doděláme sklo. Potom bych už to video ukončil. Ale no tak. Dobrý. Krásná minecraftácká hudba. Ty vole, to byla řacha. Už začínají pálit. A přitom je... Přitom jsou tři... Teda 2 hodiny, pardon, omlouvám se. Okay. Takže to už si můžeme vzít dovnitř. Tak. Čekejte chvilku. Kde mám chest? Tady mám chest. Tak, jo, v oscreenu budu těžit, byste to nemuselo být všechno na videu, protože to těžení mě je zase tak až záživný. A tímto se s váma loučím, čekujte všechny moje videa, které budou. Další video bude zase Minecraft, potom bude zase Minecraft a potom budou 3 audiosurfy a tak dále a tak dále. Takže tímto se s váma loučím, čekujte mě, ahoj a like a odběr. Please. Čau.